Hezký den. Dnes budu odpovídat na otázku ženy, která mi píše. Jsem zoufalá. Myslíš, že by nám mohl pomoct váš kurz Retreat pro páry, i když je nálada na bodu mrazu a rozchod za dveřmi? Má to smysl? Je tam hodně tělesné intimity? Nemám chuť se muže dotýkat. Chtěla bych se mu znova otevřít, ale jsem zaseklá a zavřená na 10 zámků. A on neví, co dělat. A podporuje leda moje další uzavírání. Spíš mě od sebe odrazuje. Co máme dělat? Poraď, prosím. Tak. A chápu, že to je těžká situace. A když bych na ní měla odpovědět stručně, tak řeknu ano, určitě. Určitě má smysl jet na retreat pro páry. Pokud o tom oba přemýšlíte, tak bych nad tím už vůbec nepřemýšlela a přihlásila se na nejbližší termín. A trošku vysvětlím kontext a řeknu proč i k té otázce toho uzavírání. A to, že je nálada na bodu mrazu a rozchod za dveřmi, to ve skutečnosti nebývá nic tak úplně nezvyklého na kurzu pro páry, na retreatu pro páry. Protože tam přijíždí jak dvojice, které se mají rády a říkají si, tak si to jako pojistíme do budoucna, uděláme ten vztah ještě hezčí, tak tam jezdí i dvojice, které jsou stejně jako v otázce na bodu mrazu, často i hluboce pod bodem mrazu a třeba fakt neví kudy kam. A někdy jsou už dokonce po rozchodu. Se nám taky občas stalo, že tu a tam přijede dvojice, že už jsou třeba po rozvodu, to se stalo opravdu jenom párkrát za těch 15 let, co kurzy pro páry pořádáme, ale zkrátka se to občas stane. Tím chci říct, že i když máte náladu na modu brazu a nevíte kudy kam a rozcházíte se, ale nějakým způsobem cítíte, že byste spolu chtěli zůstat, pokud by byla nějaká možnost, že se to změní, že se to zlepší, to, jak se mezi sebou cítíte, tak ta pravděpodobnost, že se vám podaří vztah zlepšit, je dost velká. A my na tom kurzu účastníky provádíme několika kroky, které mají moc ten vztah podporovat, podporovat intimitu, podporovat lásku, podporovat vášeň, no a současně léčit to, co intimitě, lásce a vášni brání. Takže zatímco pro někoho je to takové, že wow a máme se hezky a teď to můžeme jako ještě pozvednout, tak pro někoho je to, jsme v krizi a taky to můžeme pozvednout. Dotýkáme se tam témat emocí, které hrajou velkou roli, které jsou často příčinou toho zamrzání, protože když máme emoce, které mít nechceme, a to jsou emoce, které nás bolí, tak máme tendenci je potlačovat. A spolu s tím, jak potlačujeme svoje pocity, tak potlačujeme i svoje tělesné prožívání, takže moc nefunguje, že bychom měli zamrzlé emoce a rozmrzlou sexualitu, to zkrátka není možné a my potřebujeme projít i tím proudem těch ne úplně příjemných emocí, abychom k sobě znovu našli cestu jak v té lásce, tak tělesně. Probíráme tam i téma komunikace a jak jeden druhého lépe slyšet, jak jeden druhému lépe rozumět. No ale celé to je opředeno i tématem vědomé práce s tělem a s intimitou těla. S tím, že ten kontext je možná pro mnohé takový ne úplně zvyklý, byť bych řekla, že přirozený. A sice my ukazujeme lidem cestu k té tělesné lásce, k tělesné intimitě jinak, než jak jsme zvyklí na sexualitu nahlížet. Protože my často ten sex chápeme jako takový běh, stimulace vzrušení orgasmus. Máme určité představy o tom, jak sex vypadá. Už jsme viděli nějaké porno, viděli jsme nějaký hollywoodský film. V obou žánrech se nachází určité typy vášně. A my chtě nechtě na sebe necháváme tyto obrazy a vůbec náš kulturní přístup k sexualitě působit. Ale to, jak se nám sexualita zobrazuje, často není ten typ sexuality, který bychom dlouhodobě mohli a chtěli v našem životě udržovat. A my si potřebujeme pro dlouhodobě naplněný vztah a sexualitu, alespoň řekněme v tom celospolečenském měřítku,
jak kdyby rozšířit pohled na to, co to je vlastně sexualita, co to je intimita, s čím vším souvisí. A tak my na kurzu Retreat pro páry podporujeme dvojice, aby k sobě našli cestu k té tělesné lásce. A spíš než na stimulace a vzrušování se soustředíme na to, abychom v našich tělech byli přítomnější, živější, vnímavější a víc spolu. A to je v podstatě to, co z naší sexuality dělá sexualitu skutečně vyživující a naplňující, protože když jedeme to jenom vlastně mechanicky, tak nikoho z nás to nemůže dlouhodobě uspokojovat. Ani ženy, ale ani muže. A my zkrátka chceme najít a žít trošku jiný kontext sexuality, než co se nám běžně prezentuje. A je jasné, že když mezi sebou máte tu náladu na bodu mrazu anebo pod bodem mrazu, tak jakákoliv představa doteku ve vás může vyvolávat averzi. Často je to proto, že jakýkoliv dotek, obzvlášť pokud je vědomý a přítomný, tak vyvolává pocity, vyvolává tu určitou bolest, která se mezi vámi odehrává. A to je ale důležité projít, protože vlastně neexistuje cesta do toho vztahu zpátky, aniž bychom prošli i to údolí těch bolavých pocitů, které máme a které způsobily, že se cítíme od sebe oddělení, které způsobují to zamrznutí. A my dáváme i návod, jak vlastně projít tady tím, kdy se nemusíme obávat toho, že se třeba rozpláčeme nebo že se naštveme, ale je důležité vědět, jak se těmhle pocitům otevřít na jedné i na druhé straně a jak je nechat projít takovým způsobem, aby nás to k sobě přibližovalo a ne, aby nás ty naše pocity a jejich buď to nevhodné vyjadřování, anebo potlačování, aby nás to oddalovalo. No a to je něco, co vlastně během víkendu Retreat pro páry mnoho párů zažije v praxi. A ten víkend naživo je z mého pohledu takový nejintenzivnější rámec, jak se toho dotknout, protože tím, že jsme na živém semináři, tak je tam velká podpora a projít i skrz ty chvíle, které nemusí být úplně snadné v tom páru. A pokud, jak píšeš v otázce, jsem pochopila, že jste otevření oba dva té možnosti, že byste přijeli, tak to neřešte a přijeďte. A já vím, že tohle video poslouchá i řada těch, kteří třeba buď to nemají příležitost přijet na živý kurz, anebo ví, že by partnera nepřesvědčili, aby přijel na živý kurz. A tak pro vás jsou další možnosti. Jednak já jsem za tímto účelem vytvořila online kurz Tajemství šťastného vztahu, který do velké míry vystihuje obsah kurzu Retreat pro páry. Kapitola o intimitě a vědomém milování je ještě obsáhlejší, než na co máme prostor na tom víkendovém kurzu. A tím pádem je tenhle online kurz jak vhodnou formou pro ty, co už na retreatu byli, aby si to ještě do větší hloubky ukotvili, zažili, znovu poslechli, jinak poslechli a prohloubili, rozšířili. Tak je to současně i vstupenka pro ty, kteří zkrátka na živý kurz z nějakého důvodu nepřijedou. A určitě bych doporučila se pustit do nejenom studia, ale i do praxe, protože mluvím ze zkušenosti někoho, kdo tyhle semináře pořádá v té partnerské verzi. To bude letos už 16 let a celkově je to asi, už to bude 19 let, co učím kurzy. A tak z téhle zkušenosti můžu říct, že jsem viděla tolik vztahů, kde ti dva měli opravdu velké pochyby, jestli vůbec k sobě můžou najít cestu. A je až překvapivě velké to množství těch, kteří tu cestu k sobě najdou. A i kdyby se stalo, že nenajdete, tak budete o něco moudřejší, o něco zkušenější, o něco vnímavější a o něco vybavenější, řekněme, i třeba do dalšího vztahu.
Ale znovu musím říct, že to, jak až velmi můžeme překlopit, jak se ve vztahu cítíme během relativně krátké doby, je svým způsobem překvapivé, ale vídám to znovu a znovu a znovu. A tím pádem ten víkendový kurz může udělat takový převrat, takovou transformaci ve vašem vztahu. A současně pak je to na vás, jak si s tím poradíte ve vašem každodenním životě. Potřebujete kotvy, jak vlastně udržovat to rozpoložení, do kterého jste se dostali díky intenzivní podpoře a novým impulzům na tom kurzu a díky tomu, že jste na kurzu nebo v průběhu kurzu dělali něco jinak, než běžně jste dělali doma předtím. A to je ta další fáze toho ukotvování nového naladění potom ve vašem každodenním životě u vás doma. A tohle říkám hlavně pro ty, co jste s námi na retreatu byli. Někteří jste možná byli teď v uplynulém víkendu, tak vás chci v tomhle ohledu inspirovat, povzbudit a připomenout, abyste alespoň některé věci, které jsme vám na víkendu předali, znovu vědomě kotvili do svého každodenního života u vás doma. Protože když chceme něco prožívat jinak, anebo mít jinak, než jak to bylo doteď, tak je logické, že něco musíme dělat jinak, než jak to bylo doteď. A moc vám v tom držím palce a moc vám všem, kdo posloucháte, kdo se díváte, přeju, abyste ve svém životě zažívali hodně radosti, hodně lásky, abyste se zkrátka měli dobře, žili šťastně a aby byly šťastné i vztahy, ve kterých žijete nebo do kterých vstupujete. A pokud mě ještě moc neznáte, díváte se poprvé nebo zkrátka o mě ještě moc nevíte, tak se můžete podívat na můj web denisapalečková.cz, kde je i mnoho další inspirace ve formě článků. Na mém YouTubeovém kanálu Denisa Říha Palečková najdete spoustu inspirace zdarma, zejména k tématům partnerství, intimity a osobního rozvoje. A můžete se přihlásit k odběru, takže dostanete upozornění vždycky, když se objeví nějaké nové videjko. A na mém webu denisapalečková.cz najdete ke stažení zdarma i videosérii 3 klíče pro naplněný vztah. Najdete to hned na úvodní stránce. A to může být třeba takový váš první krok, do kterého se pustíte. Mějte se moc hezky a těším se zase na viděnou.